Tak, hezký den, dámy a pánové. Dnes je čtvrtek 10. února od mikrofonu vás za společnost XTB Zdraví. Jaroslav Brichta, já jsem teda zpět po pár dnech, nejsem ještě úplně stoprocentní, tak promiňte, kdyby to šlo náhodou ještě trošku znát. Každopádně už mě nebavilo nic nedělat. Um, tak, za těch pár dnů, co jsem tady nebyl, se toho zase až tak moc nestalo, až na výjimku, kterou byl včerejšek, právě kdy se nám ty tady začaly znovu zdá se trošku zvedat. A S&P 500 docela pěkně povyskočil na nějakých 4587 dolarů s tím, že včera teda ten růst byl nějakých 1,45%, Nasdaq nám rostl o více než 2%, zdá se, že se nám všechno zase tak trošičku zalévá sluncem, protože včera hodně rostly především ty růstové akcie. S tím, že e, rostly v podstatě navzdory tomu, že v těch posledních dnech docela opět začaly stoupat dlouhopisové výnosy, když se podíváte na ty desetileté splatnosti v Americe, tak jsme na nějakých 1,92%, postupně se blížíme k té 2% hranici uvidíme, kdy se k ní až dostaneme. Každopádně nedostou pouze výnosy v Americe, ale už nám docela pěkně poskočily taky výnosy v Evropě, tohle jsou třeba německé desetileté vidlopisy, které za těch posledních v podstatě pár únorových dnů vzrostly docela pěkně z nuly nebo z minus, nebo ze záporných hodnot už jsme na nějakých 0,20% v případě těch desetiletých platností a když se podíváme i na ten výhled pro úrokové sazby, tak ten se taky pěkně zvyšuje. V Americe už jsou ty implikované úrokové sazby na konec letošního roku na 1,45%, takže to už je více než pět hajků. A v Evropě, když se mrkneme, tak už se dokonce začíná započítávat do konce letošního roku jedno zvýšení sazeb, nebo už je to trošku přes jedno zvýšení sazeb, už jsme tady na 0,39%, v případě teda Těch prosincových implikovaných SZT. Takže docela zajímavé, že v Evropě už k tomu růstu dochází. Samozřejmě to souvisí s tím zasedáním ECB z minulého týdne. Plus, ale třeba ještě včera jsem zachytil na Bloombergu docela, docela zajímavou informaci o tom, že řada členů Rady guvernérů přestává důvěřovat inflačnímu forecastingu ECBčky a více inklinují k rychlejšímu zvyšování sazeb. A hlavně ekonom ECB sice ty modely obhajuje, že jsou state of the art a tak dále, ale guvernéři se údajně bojí, že dostatečně nereflektují tu novou post-covidovou realitu, což je, řekl bych, inherentní problém většiny modelů, které fungují tak trošičku jako v řízení automobilu pohledem do zpětného zrcátka, kdy po rovince všechno jede hezky, ale běda, jak přijde první zatáčka. Takže No to možná tady ta argumentace těch, těch členů z rady guvernéru trošku smysl dává. No, tak uvidíme, uvidíme jestli začnou signalizovat to vyšování sazeb, to další zasrání ECBčky si myslím, bude klíčové v tomto ohledu. Jinak celkově i ta averze k riziku dost viditelně klesá. Když se podíváme třeba na index volatility VIX, tak to je, to je implikovaná volatilita na S&P 500, tak tady po tom, po tom kopci nebo po té hoře, kterou jsme vyšplhali vlastně koncem ledna na nějaký 31%, tak se vracíme zpátky ke 20, nebo už po 20, takže taky další ze signálu, že se ta situace trošičku stabilizuje na finančních trzích. Rostou nám, rostou nám společně s výnosy i nadále sezby na hypotékách, třeba v té Americe, když se mluvíme na, na ten 30 letý fix, tak už jsme skoro na 4%. No, a to jsme se dívali, mám pocit, minulý týden, ale, ale mezi tím se to asi pěkně zvedlo. Což je samozřejmě faktor a je to něco, co může trochu limitovat ten americký trh s bydlením. Jinak v tomhle týdnu se samozřejmě stále ještě hodně mluví o těch výsledcích meta, respektive o vůbec o Facebooku. Je to asi nejvíce zmiňovaná akcie ze všech v poslední době. Ještě pokračovala v tom výprodeji, potom skoro 30% propadu z minulého týdne, ale včera už se nám to trochu odrazilo a rostli jsme o nějakých 5%, což že může být trošku signál, že možná ten výprodej je u konce, nebo minimálně ta korelace s tím zbytkem trhu se může zase vrátit. To by eventuálně mohlo být taky docela pozitivní. No a jinak za ten včerejšek si myslím, sánce docela úspěšná. Když se podívám na ty nejvíce růstové index akcie ve S&P 500, tak schválně. Uh, máme tam Omnicom, Ace, Ace Energy, Chipotle, tam mám posílené nějaké výsledky, uh, Freeport, Mac Modern, Moderna je tam, NVIDIA, uh, Discovery je tam, na Facebook tam taky někdo bude tady. A mezi těmi nejvíce ztrátovými uh, CVS Health, ty reportovali výsledky, tam to bylo trošku slabší, uh, Exxon, Coca-Cola. A to jsou, to jsou minimální ztráty, to je procenta a půl a tak dále, takže tady žádné velké změny. Jinak včera nám neportoval Disney. To bylo, to bylo docela zajímavé, protože v aftermarketu rostly o 6,6 To byl velmi snadný být pro ně, jelikož se začíná dařit více, než se původně očekávalo segmentu těch parků zábavních, ale ještě předtím, když se na to podíváme, tak teda ty revenues celkové byly 21,8 miliardy, růst o 34% a net nějaký 1,48 miliardy. A když se podíváme na ty segmenty, tak ty parky zábavní rostly na 7,2 miliardy. Na revenues to je skoro o miliardu více, než se očekávalo, takže tady fakt jako pěkný. Zdá se, že ta stará ekonomika začíná zase fungovat, ale i ta nová nevypadá špatně, jelikož Disney Plus subscribers count rostl o 11,8 milionů na skoro 130 milionů. Čekalo se, že prostou pouze o 7 milionů, takže um, taky docela, docela dobrý signál v tomto směru a Sydney, eh, Sydney. Disney to výrazně pomohlo a ten, ten v tom aftermarketu docela pěkně rostl, takže pěkná čísla. Možná taky lehké povzbuzení pro ten, pro ten dnešek, jo, že, že se i té staré, i ta nové ekonomice taří. Když už se u té staré ekonomiky ještě teda. Tak včera uh, šel nějaký článek taky na Bloombergu, že Británie se chystá zrušit pandemická opatření a přechází do režimu Living with Covid, ve kterém se všechno začne vracet postupně do normálu. Uh, dokonce i lidé nakažení Covidem už nebudou mít ani povinnost uh, pětidenní izolace v Británii. A včera ještě potom mluvil v podobném duchu za USA také Anthony Fauci, podle kterého je ta divoká pandemická fáze pravděpodobně za námi. Takže i tady v tomto ohledu se zdá, že se začíná všechno vracet do normálu. Plus vidíme i na tom Disney, třeba, že, ty, že ty parky jedou. Takže eh, taky možná určitá věc, která může teď trošičku pomáhat těm, eh, těm trhům, že, že, ten, že ta vlna omikronu a tak dále eh, je postupně eh, za náma. I když jak za kým, že? <laughs> no. Tak, uh, tohle jsem chtěl zmínit. A ještě mi napadlo, pojďme se tak jenom podívat pro zajímavost, na to, jak vlastně vypadá ta výsledková sezóna, která už uh, už jako spoustu samozřejmě uh, s prošlostí reportovalo. Tak dneska Bloomberg jako úplně se mnou nespolupracuje, no ale ještě funguje, tak to je pozitivní. Takže na sales, na těch revenues byl být pozitivní být u, 68% společností a na tom earnings u 76. V loni to bylo mám pocit něco kolem 70 na sales a ani přes 80 skoro 7 nebo takového na earnings, takže trošku horší než to minulém čtvrtletí, ale pořád zatím to vypadá docela dobře už reportovalo 326 z těch 499, no, kolik tam je těch společností ve S&P 500, což, jo, asi možná lepší, než se čekalo, jo, i v tomhle směru. Takže ta výsledková sezona zatím docela pomáhá, i když samozřejmě jsou tam jména, která dost negativně uh, překvapovala. No, a. Uh, Přemýšlím, že jsem chtěl ještě něco ukázat. Když se budeme bavit o tom, co nás čeká dnes, tak je tam zatím docela stabilní ta situace na indexech. S&P 500 v podstatě drží ty včerejší pozice, nebo lehce klesá. Dnes taky lehce klesla, kles, klesá. V Evropě nám ty indexy nepatrně rostou. A samozřejmě dnes čekáme na výsledky na výsledky CPI ze Spojených států, což bude určitě jeden z těch klíčových fundamentů za tenhle ten týden, když se podíváme na ta očekávání. Nebo nejdříve pojďme se podívat na to, jak, ta CPI, jak to CPI jako vypadá. To v tom minulém měsíci nám rostlo na 7% a ta jádrová inflace rostla na 5, téměř 5%. A když se podíváme na ta očekávání, jak jsou nastaná teď, tak... Kde to máme? Sýpě, růst na 7,2% z těch 7 a na 5,9%, takže další poměrně značný nárůst. Tak uvidíme, jak to dopadne. Samozřejmě tohle může být věc, která do toho obchodování docela pěkně nespromluví, takže na to určitě, na ty výsledky určitě bacha. Ještě teda pojďme se mrknout na to, co se dělo na Forexu v těch posledních dnech. Eurodolar potom zasedání ECBčky lehce klesá, ale, ale, v podstatě velkou část těch, těch svých zisků, které nabral ten minulý čtvrtek, drží. Takže tady zatím žádná velká změna se neodehrává. Na těch dalších měnových párech docela klídek, bych řekl, bez nějakých větších výkvů. Taky v těch posledních pár dnech. No, žádné velké změny nejsou. Austrál nám pokračuje v tom svém růstu ale zdá se taky. Kačka ta se vrátila zpátky na nějakých 21 30, po tom výletu na 22 téměř. A Drahajkovi lehce do 1833 na zlatě, 2320 na stříbře. Ropa nám trošku skorigovala z těch 92 na 89, ale stále zůstává poměrně vysoko. A tohle už jsou teda indexy Bitcoin samozřejmě s těmi dalšími rizikovějšími věcmi docela pěkně vystoupal a už se vrací e, jen rychle na e, nad těch 40 000 dolarů. Takže e, i tady určité oživení, tady je momentálně nějakých 3160. Na Gaston se taky, taky, ten se zase taky vrátil dolů na 4 dolary a to je víceméně všechno. Takže zatím ta situace na tezích vypadá zase docela, docela příznivě. Uvidíme, jak dlouho to vydrží, jestli se asi něco nestane, co, co to, co to, všechno rozhodí. Tak, od mě asi všechno k tomu včerejšku. A, a jedeme na vaše dotazy. Tak, dobré ráno, zachytil si Jardo nějaké zprávy k Telurianu, nějaký investor jich chce žalovat a je možné, že se nich, z nich pozorů regulační orgány ještě drží v pozici. Držím pořád, to je věc, kterou říkám, malá pozice, která je buď to moonshot nebo nula a držím, tu žalobu jsem zachytil, ale teď mám pocit něco osobního mezi Sharifem Sukim a nějakým investorem, který se něco slíbili a teď po něco chtějí, těžko do toho cokoliv jako, jako, do toho vidět. Co se týče těch updateů posledních, tak v Dubnu mají začít s výstavbou toho Driftwoodu, mají prej nasplnovaný nějakých, jednej, o financování se prej nebojí, prej jednají s nějakýma 45 bankama, že jsou komfortní to začít, že, že jsou komfortní to začít stavět už teď bez toho uh, 100% zajištění financování, které by měly oznámit v nadcházejících měsících, takže uvidíme. Jo? Pokud jim budeme věřit, tak všechno jde, jde, jde správně. Um, ta, ta, situace se podle mého názoru změnila docela výrazně k lepšímu uh, v těch posledních měsících. Vzhledem tomu samozřejmě jak jako obrovský je ten spread mezi americkým Henry B a tím zbytkem světa. Ale uvidíme. Vidíme, um, suky, co jsem já poslouchal, tak zněl jako hodně, uh, hodně optimisticky, co se toho financování týče, že to plně nechtějí uspěchat. Uh, každopádně pro tu akci pořád platí, buď, buď, buď to bude o hodně výš, nebo to bude na nule. <laughs> to, je, to, je, to je jednoduchý trade. Tak, tady to máš viděl info k tomu povídání o trzích. tak to už, je, to už je dostupné na YouTube, když tak. Jedno je možné někde zjistit, jestli Facebook a Amazon prodávali ve čtvrtek fondy a velcí investoři nebo retail. Uh, Libore, není. Nebo o tom aspoň já teda nevím. Tak zdravím pane Brichto, děkuji za vaše znalosti, názory a kvalitní content, který sdílíte. Uh, mohl, byste se, uh, mohl, bych se zeptat na adresu, kde se posílají smazané komenty? Jo, jasně. Psal jsem asi dvě hodiny komentář a dal si na tom fakt záležet. Jo, jasně. Uh, tak jo, tak je to maže mi to dotazy zavináč Jo, jo maže mi to dotazy zavináč bez samozřejmě bez háčku. Maže mi to dotazy zavináč gmail.com Tak, Zdravím, rád bych se vás opýtal na názor ohledom Sberbanky, když je to ruská banka, Rusko, která se robí docela nervozitu ve světě. Myslíte si, že by to vedlo nepříznivě ovlivnit půjčku, kterou se od nich chystám vzít? <laughs> tak vaši půjčku to určitě neovlivní, protože v momentě, když si tu půjčku vezmete, tak, uh, tak vy jste ten, kdo, kdo koho potřebuje Sberbanka. Vy Sberbanku, Sberbanku nepotřebujete. Takže na vaši půjčku to žádný dopad mi nebude. Jedině kdybyste se rozhodl to půjčku splácet prostřednictvím výnosů z akcí z bez Zberbanky, tak tam by to mohlo být trošku možná problém. Tak ahoj, do prosím tě, mohl by si ve zkratce vysvětlit, jako si požíčávají banky na hypotéky, Pre od centrálních bank, či se řídí aktuálním vyhlášením úrokom, alebo splácají ten, který si dohodli na začátku. Příklad včera, axi banka před pár rokmi požičala 2%, e, tak teraz platí 4,5%, alebo ty 2% díky moc za vysvětlení. E, úplně nerozumím, jak to myslíte. Jako banky se nutně nefinancují tím, že by si půjčovali od centrální banky. Banky v podstatě mají. Jako momentálně to je tak, že. Mají spoustu depozit, takže oni si nepotřebují od někoho půjčovat. <kly> Ta depozita jsou jako výrazně vyšší než úřady bank, než, než to úvěrové portfolio. Pokud některé banky nemají dost depozit, tak no, prostě potřebují si nějak jako financovat jinak, tak si můžou půjčit likviditu od ostatních bank, který, které je mají hodně na mezibankovním trhu. centrální banka v podstatě jenom jediné, co dělá, je, že prostřednictvím. Dodávání nebo odebírání likvidity z toho mezibankovního trhu řídí ty krátkodobé úrokové sazby, jo. ty má pod kontrolou. Takže v finále ty, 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 ty úrokové, ty, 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 ty komerční banky se, se mají likviditu jednak těch, na těch depozitech, kde už teďka ty sazby trošku třeba rostou. No a tu potom půjčujou, pardon, No a tuhle tu likviditu potom půjčujou, půjčujou na, ten další, na tu delší dobu. Jo. to znamená, mají to, čemu se říká maturity mismatch, jo, kdy mají ty krátkodobé úvěry, mají prostě za nějakou eh, nízkou rokovou sazbu a půjčují na dlouho za nějakou fixní rokovou sazbu. Když se podíváme třeba do té Ameriky, tam jsou momentálně ty sazby na ty 30 leté hypotéky 4%. Ty banky mají v podstatě depozita za nula, jo, téměř. Takže, takže mají za nula likviditu, půjčují za 4 uh, Pokud rostou sazby v Americe na 2 tak najednou tu likviditu mají za 2 ale půjčují pořád za 4 Nebo ta, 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 ta hypotéka byla za 4 Pokud by se náhodou stalo, že ty rukové sazby, sazby by stoupaly třeba na 5-6 tak už mají likviditu za 5-6 ale půjčují za 4 Tady už je velký problém. Jo? Ale, ale většinou uh, ta, nebo půjčovali za 4 minulosti, ale většinou ta výnosová křivka je rostoucí, takže většinou ten kratší konec je níž a to vlastně umožňuje těm bankám se financovat a proto je taky, taky, taky problém pro ekonomiku jako takovou a pro bankovní systém, když ta výnosová křivka je, je rovná, nedej bože, nějak výrazně klesající. Tož se moc často neděje. Tak. Dobrý den, pane Brecht, to mohl byste říct si váš názor na společnost Corsair Gaming. Corsair je výrobce vysoce kvalitního herního uh, příslušenství a počítačových komponent. Jo, jasně, já znám. Uh, já jsem se díval včera, jestli to náhodou není, jestli to náhodou není někde na tom YouTube pod tím tykrem, protože já vím, že jsem to už tady s váma řešil, ale není. A dokonce to není ani na v tom Pepově ještě. Žinku, se tady musím otevřít, jo. Dokonce to není ještě ani v tom Pepově spreadsheetu, že to bylo ještě předtím, než to začal dělat. Ale já jsem si vzpomněl, že se mě na to někdo ptal na maže to dotazy, takže když tady dáme korzár. Tak ty dotazy jsou ze 13. a 14.12. Tak se to ještě tak mrkněte, tam ty lidi mám pocit, o tom korzáru něco pěkného psali. Takže, takže tam to najdete. No, 14. a 13.12. A e, První komentáři jsme to řešili. Tak je to naprosto za, začátečnická otázka. Příklad je 22.10 hodin e, tady po obchodování a firma vzrostla o 10%. V tuto chvíli nakoupím v 15.30 hodin. E, další den firma vzrostla o 10% na 20%. E, za jakou hodnotu se mi akcie nakoupí? E, za tu v těch 22.10 nebo za tu v 15.30? Tak pokud neobchodujete v aftermarket, tak uh, se vám to samozřejmě nakoupí až za tu cenu, která, která bude. Jo? Uh, první, která bude v těch 15.30. Teď já přiznám se úplně nevím, jestli vám to filne, nebo ne, protože já takhle nekupuju akcie, já prostě kupuju akcie. Já... je to jedno, jestli to kupu 15.30 nebo prostě, nevím, 17 hodin. Takže já, já jako nedávám nějaké čekačky přes, přes noc, takže jsem to nikdy nedělal, tak úplně přesně nevím, jestli by vám, teoreticky vám to tu, akt, tu cenu uh, nemělo, pokud vám to otevře na dní, a protože by vám to taky mohlo tu, ten order vyplnit za mnohem vyšší cenu, což jako třeba byste úplně nechtěl ale přiznám se, že nevím, nevím, já jsem to nikdy nedělal, takže já jsem v tomhle tom taky začátečník <laughs> Tak toť vše z těch, z těch, vašich dotazů pod videem a pojďme se ještě podívat na vaše mít dotazy. Tady se pár objev, věcí objevilo, tak jdeme na ně ještě. Tak Michal, dobrý den, Omlouvám se, pokud je příspěvek moc dlouhý a vůbec se neurazím, když se vám to nebude zdát zajímavé a nedočtete, nedočtete to. Tak Michal, jste takhle hezky představil, tak už to musím dočíst. Chtěl bych představit společnost Good Holdings a požádat o váš názor na ní. Jde o společnost z sektoru healthcare, působící na trhu v USA. Společnost nabízí mobilní aplikaci, která pacientům umožňuje ušetřit peníze na lécích na předpis. Společnost založil před 10 lety Douglas Hirsch a Trevor Bezděk, že by? kteří jsou stále v jejím vedení. Oba CEO a IPO měla společnost v září 2020. V USA je velmi složitá situace s úhradou léků. Na předpis, kdy do tohoto procesu vstupují výrobci, velkoobchodníci a PBMs. Jo, jo, PBMs to jsou pěkní hajzlíci. <laughs> Farmaci Benefit Managers najímají si je poskytovatele zdravotního pojištění a k vyjednávání o ceně, jasně, a lékárny. Tím, že PBMs z pravidla nezveřejňují sjednanou cenu léků na předpis, Často účtují plácům 5 až 20 násobek, než kolik platí lékárně. Jo, to je úplně crazy systém tady tohle v Americe. To je strašná žába na pramení tady ty uh, Celý ten systém se jeví hodně neefektivně. Američtí spotřebitelé čelí velkým cenovým rozdílům v lékárnách a nedostatečně trans, nedostatečné transparentnosti cen léků. Rozdíl mezi léky může například dosáhnout 100 dolarů mezi dvěma lékárnami proti sobě. K vyřešení těchto problémů vytvořil GoodRx v podstatě tržiště, které spotřebitelům nabízí informace o cenách léku na předpis a slevy. Prostřednictvím partnerství vytvořil databázi 200 miliard cenových datových údajů, které analyzuje v reálném čase pomocí technik umělé inteligence, aby spotřebitelům pomohlo ušetřit peníze za jejich recepty. Gudarex je založen na datech a analýzách, s každou transakcí se síť Goodarex posiluje, čím lepší ceny, úspory Gudarex nabízí, tím více spotřebitelů získá, tím lepší partnerství může vytvářet a tím lepší ceny může spotřebitelům nabídnout. To, co dělá, to, co je dělá jedinečným, je schopnost poskytnout cenu v jakékoliv lékárně během několika sekund. Během posledních tří let se Gudarex stala nejstávanější Lékárenskou aplikací číslo jedna s velmi pozitivním hodnocením spotřebitelů. Zajímavé. Členové platí měsíční nebo roční předplatné, aby získali slevy až do 90 na více než tisíc léků. Jejich přednost spatřují v tom, že vytvořili vhodné řešení pro celý ekosystém zdravotnictví. Spotřebitelům šetří peníze za léky na předpis. Tyto úspory pak pomáhají spotřebitelům získat péči, kterou potřebují za dostupné ceny. To nepřímo těší i lékaře, kteří jsou schopni zajistit lepší zdravotní péči. Lékárny mají zvýšenou poptávku a vyšší spokojenost zákazníků. Kromě toho GoodRx prokázal svou schopnost být spolehlivým a výhodným partnerem i pro PBMs. Tohle nechápu, Michale, jak můžou být dobrým partnerem i pro ty PBMs, když jim v podstatě berou ty jejich marže. Jo. Tomu moc nerozumím. Dnes jsou, kupon, dnes jsou kupony Gudarex přijímány ve více než 70 tisíc lékárnách ve Spojených státech. Společnost má sazby s téměř všemi hlavními maloobchodními lékařskými řetězci, jako je Walmart, CVS Pharmacy a Kruger. Výrobcům léčiv přináší další hodnotu i tím, že nabízí cílené reklamní služby. Podle odhadu utratí farmaceutičtí výrobci každý rok 30 miliard dolarů na marketing a reklamu, vzhledem k tomu, že 20% vyhledávání Gudarex je zaměřeno na značkové léky. OK, je platforma Gudarex skvělým místem pro cílené cílení na spotřebitele. Hmm, to je zajímavý. Největším konkurentem Gudarex je v podstatě status quo, kdy spotřebitelé jsou zvyklí využívat pojištění pro své léky, i když je to pro ně značně nevýhodné. Největší výzvou Gudarex je tak vzdělávat spotřebitele o svých nabídkách a službách, o tom, že se mu to daří světší nárůst uživatelů. V roce 2019 společnost Gudárek získala Hey Doktor, aby na svou platformu přidala služby virtuální zdravotní péče a přejmenovala, se, přejmenovala ji na Gudarex Care. Není to pro ně core business, ale vytváří s tím synergii, kdy spotřebitel navtí lékaře současně obdrží předpis na lék. Gudarex má dobrou pozici k tomu, aby spotřebitel aby prostřednictvím své pokročilé technologické platformy uspěl na trhu o velikosti 4 biliony dolarů. Několik údajů, tržby 191, 195 milionů, meziročtinu 39%, jsou zatím ve ztrátě, jasně, subscription plan má, 68%, jo, má 68 růst, dluh 656 milionů, kež 900 milionů, růst nákladů marketing a tak dále, výrovní, v poslední době akce vyklasala o 50% ze svých all time high. Wow, tak to mě teda Velice zajímalo, zaujalo ten váš dotaz, to zní fakt zajímavě. Jak si tomu chápu, jestli tomu rozumím správně, tak oni by měli právě řešit ten problém, který právě vytváří ty PBMs. Proto úplně nechápu, jak přesně těm PBMs pomáhají. Každopádně tohle je stoprocentně trh, kde je velká neefektivita, podle mého názoru. A to si opravdu nějakou disruption zaslouží. A já, jak jsem se o těch farmacích benefit managers dozvěděl dřív, tak jsem si řekl, že do těchto těch firm, tady tohleto provozu v životě, nestovat nebudu, protože tam to, fakt, tam to fakt, smrdí nějakou disruption a tohle, tohle zní zajímavě. Já jsem o ně nikdy neslyšel, teda musím říct. Ale, ale už takhle, co píšete, ten business model jejich mi dává jako absolutní smysl, takže to je fakt jako zajímavá věc a určitě se na ně podívám ještě, když teda, teda pokud teda nejsou nějak jako extrémně drazí. Takže Gudárex říkáte. X. Tak se na ně pojďme podívat. 12 miliard market cap, 600 milionů tržby, růst těch 34% zhruba. Netinkám záporný za to poslední období, ale zdá se, že za ten letošek už by měly být 220 milionů v plusu. Ono se čeká, že už ten kvartál, myslím, bude plusový pro ně. Ne. Čeká se 42 milionů plus. A jsou free cash flow pozitivní, což je super. Takže tohle už je, zdá se, funkční biznis. Tady budou docela pěkně vysoké marže. No jasně, 93% druhé marže. Wow. Tohle to, jak se jmenujete? Michalé. Je super zajímavá věc, podle mě. Na ty se budu muset podívat. Já o nich nic nevím ale, ale zní, to, to, fakt zajímavě, takže v uh, teď se to prodává <coughs> nějakým multiplem 59 uh, samozřejmě jo, každý by chtěl asi vidět větši, rychlejší růst, že To není zase úplně nějak jako spektakulární pro takhle malý typ biznisu ale tady ta runway může být docela jako velká, ta růstová, takže takže zajímavý no, zajímavý No, víc vám tomu takhle neřeknu, protože fakt jako je vůbec neznám, ale určitě se na podívám. Takže děkuju, děkuji za děkuji za zajímavý tip. Michale, to bylo super. A v podstatě pro tyhle tyhle ty, tyhle ty to děláme, jako jo, tady ty videa. Nebo nejenom pro ně, ale, ale občas mi přijde nějaký skvělý dotaz skvělý a, a pozorně nějakou firmu, kterou vůbec zaznáma. A tohle byl jeden z nich. No. Tak. Dobrý den, prosím vás. Je již Vistra Energy hodná prodeje, pokud mám na ní zisk 30%, nebo mám počkat. V podstatě z dlouhodobého hlediska, kdy se vyplatí uh, prodat dobrou firmu. No, v podstatě z dlouhodobého hlediska, kdy se vyplatí pro dobrou firmu, dotaz. Jak zjistím, že je dost vysoko, jaké pravidlo máte při prodeji No, To je dotaz, Lubo, který asi řeší všichni investoři. A žádné pravidlo neexistuje. Vistra pro mě je firma, kterou jsem určitě chtěl prodat. Jo, určitě to není něco, co chci držet dlouhodobě. Bylo to něco, co mi přišlo docela levné. A ten diskribor tam byl docela příjemný. Pak samozřejmě přišel ta, přišla ta bo bouře Ury zimní, která to dost výrazně, jako, ten můj plán ne, nezměnila, ale tu cenu akcí poslala výrazně dolů. Každopádně zdá se, že teď už jsme zpátky tam, kde jsme byli před tou bouří. No, tam se tak nějak 30% plusu a um, je to jedna z věcí, kterou, kterou jsem přemýšlel, že bych jako eventuálně mohl prodat a překlopit do toho, do toho lustového portfolia. Zatím jsem to neudělal, prodal jsem ostatní věci. Um, ale nevylučuju, že se toho brzo uh, zbavím, jo. Um, ta, ta akce podle mého názoru je stále relativně levná, já tam nevidím jako vůbec žádnou, uh, žádný problém, jo, pro tu firmu. Je to, něco, je to něco, co v defenzivním portfoliu klidně může úplně v pohodě být. Uh, oni teďka letos mají blbý rok, kvůli té, no ještě pořád dojíždí ten, ten špatný rok kvůli té bouři, ale to free cash flow zhruba v, no, nad těmi dvěmi měli dvě miliardami mělo být úplně v pohodě. Což je v podstatě pětinásobek, takže, takže 20% free cash flow yield je, je, je fajn. A, takže pořád za mě to je docela v pohodě jako oceněná společnost. Čekal bych, že poroste ještě víc, víc v těch dalších letech, obzvlášť pokud se to zařadí mezi, do, do, toho investment grade ratingu, co, což by měli dostat asi příští rok. Takže já tady nevidím nějaký problém, že si, že je to drahá společnost, jenom prostě v tom mém portfoliu jsem už tak nějak jako přemýšlel, že bych uh, i překlopil do těch růstových akcí, pokud ty růstové akcie budou už jenom růst a už nebudou níž, tak to pravděpodobně neudělám. No. Pokud by tam byl ještě nějaký větší výprodej, um, tak to možná udělám. Záleží na tom kontextu, ale ta firma se mi jako nějak extra drahá nezdá. A jak to poznáte, že firma je firma drahá, to je, to je věčná otázka, no. Problém řady společností, třeba u té výsty to asi úplně neplatí, ona nebude asi nikdy úplně jako extra drahá, jo, ale problém u řady třeba společností, které jsou dobré, je ten, že oni se můžou zdát drahé, ale ve finále jsou drahé z dobrého důvodu, protože jako velmi rostou a když ji, jo, když ji prodáte, tak nakonec za pět let zjistíte, že to byla velká chyba. No. Takže já vám žádnou radu nedám. Pokud já osobně mám uh, společnost Portfolio, která si myslím, že je skvělá a že má dlouhodobý potenciál, tak se jí skoro snažím neprodávat. I když někdy ty valuace uh, můžou být hodně vysoké. Ale jak se říká, let the winners ride. Let the winners ride, to tomu zdává smysl, ne? Rise? Asi Rise. Nebo Ride the Winners, já to jedno. Tak. Tak, sakra, už i mě tam máš dotazy. Uh, krásné ráno k, od, k mikrofonu ostatními ke snídani. Já jsem trošku rozvinout informace z předchozího dotazu na Raketlabu který tu čtvrtého druhý byl, jelikož věřím, že to má docela investiční potenciál a to zejména, protože se o přímou konkurenci SpaceX nejedná a jejich firemní kultura je SpaceX velice podobná. Konkurence. Přímým konkurentem SpaceX nejsou, protože SpaceX se zaměřuje na střední těžké náklady a chce se rozšířit na velmi těžké vývojem rakety Starship. Raketlab se zaměřuje na velmi lehké náklady a chce se rozšířit na střední vývojem rakety Neutron. No takže si budou trošku konkurovat na tom středním. důvodem je, že dnes již většina satelitů není velká jako auto, ale spíše jako krabice od bod. SpaceX dělá tzv. transporter mise, kdy jednou raketu sdílí třeba 50 až 100 takových malých satelitů. raketla nabízí malým satelitům možnost mít celou raketu pro sebe, letět v přesný čas a na přesné místo, na oběžné dráze. Jasně, to dává smysl. Cenově je to o něco dražší, než podíl na hromadné misi, ale mnoha subjektům se ten individuální přístup velice vyplatí. Konkurenci v obou malých Obor malých nákladů prakticky nemají, jelikož oproti cirka dvou Konkurenčním firmám jsou mnohem dál. Navíc poskytují prostřed, pestřejší služby od roku 2008, kdy měli první start, nalétali cirka 25 misí a další asi 25 je zatím v plánu pro 2022-2023. Filozofie Lab a její CEO Peter Beck je ze všech společností a CEO asi nejmaskovatější, co znám. Je to intenzivně rostoucí firma a Peter Beck je stejně jako Elon jednak inženýr, takže rozumí tomu, co dělá, řídí a druhá je také schopen komunikovat i vtipně s veřejností. Účastní se pravidelně dlouhých rozhovorů s odbornými youtubery a osobně prezentuje i v jejich produktech, osobně se prezentuje i v jejich produktových videích. Jejich kvalita je taky značčená standard. Mám tady nějaké doporučení potom. Mimochodem, tu čepici jedl proto, Uh, že pár let zpět řekl, že nebudou zkoušet uh, znovu uh, Znovu použitelnost a potom uh, Pokud se to, to změní, tak s tím svojí čepici jasně. Okay. Inovace kromě uh, Používání moderních technologií, celouhlíkové tělo rakety 3D tištěné motory, část pohonu zajištěn bateriemi Inovují i v jiných oblastech, mají jednu startovací Rampu na Novém Zelandu a jednu na Floridě. Zákazníkům nabízí platformu satelitu Photon, na kterou se pouze dosadí vědecký instrument a může se letět. To odstraňuje současnou komplikaci, kdy pokud vědec chce vyslat experiment do vesmíru, musí kromě samotného experimentu vyvinout také vlastní pohonou a energetickou platformu. platformu. U Rocket Lab stačí pouze aby se svůj vědecký instrument a oni ho připojí na svou standardizovanou platformu. A ta se pak bude starat o to, že instrument ve vesmíru zůstane na správném místě a přežije. Úspěšně pracují na znovu použití jejich první rakety a druhá vyvíjená bude téměř plně znovu použitelná a velice originální. Nová raketa je propagována jako raketa k hlavnému vynášení mega... megakontelací. Okay. Což se zdá být cesta, kam se satelitní průmysl ubírá a zároveň bude certifikována i pro lidskou posádku. Suma sumáru, jejich finanční situaci neznám, ale o žádných problémech jsem nikdy neslyšel a e, s chutí, s jakou jedou dopředu, a soudím, že jsou na tom dobře. Každopádně z hlediska energie, filozofie a produktu je to velice zajímavá společnost a srovnání s maskovými počiny bych snesla. OK, tady máme pár těch videí, které strán posílá, tak se na to lidi, když tak můžou kouknout podle těch náhledů. Já se jenom v ještě na ně podívám, a jsme se na dívali minulý týden. No, zní to zajímavě, co píšete. Určitě ta, ta, to soustředění na ty, na ty malé rakety dává smysl, takhle to napsal. A jako proč ne? Proč ne? Jo, z těch čísel to samozřejmě poznat, ale do budoucna to asi smysl dává, jo. Teďka otázka, jestli ta valuace je správná, Teď těch 3 miliardy klidně být může, já nedokážu posoudit, jaký mají tam, jo. Ten total addressable market. A co se na tom dá do budoucna eventuálně vydělávat, ale minimálně mi to zní mnohem lépe než nějaký Virgin Galactic který má, kolik má market cap? O, no, tak ti už hodně spadly, 2,3 miliardy. OK, zajímavý, děkujeme, děkujeme za zajímavé doplnění. Tak, zdravím, chci se ptát, jaký máš pohled na to, že Meta vypne Facebook a Instagram pro Evropu. Já to vnímám jako obyčejné vyhrožování a nevěřím tomu, že se něco takového stane. Takovým krokem by šli proti sobě. Vnímám to jako obyčejnou výhrušku na nátlak EU, avšak zajímá mě tvůj názor. Z investičního hlediska je to levně ohodnocená společnost, nakolik tam mám solidní pozici a celkem by tím moje portfolio utrpělo, ale to určitě více z nás. Jaké bude jejich setting při současné ceně na příští rok? Děkuju. Tak jako meta úplně zase nikomu moc nevy, nevyhrožuje, jo, to, <coughs> ta informace se objevila v jejich annual reportu, jakožto jedno z rizik, jo, ta firma musí v podstatě přijít na všechna možná rizika, která do budoucna pro ní představuje všechno možné, jo, vlastně regulace a tak dále, tak to tam napsali, jo, a protože oni jsou nějak závislí vlastně na tom transferu data a byl by to pro ně velký problém, média se to chytla, řekla, že Facebook vyhrožuje Evropské unii, a já si taky myslím, že to nevypnou, no. a, ale vlastně, um, je, je, tady nějaká regulace pro hodně, to sdílení dat a přesunu dat rozhodně uh, by to asi pro ně byl nějaký problém, jo. A minimálně finanční, ale zase taky si nemyslím, že by bylo nějak úplně zásadní, ale těžko říct, no, těžko říct, úplně toho nevidím, ale úplně si to nedokážu představit, že by se to stalo. No. Ale už jenom z té reakce politiků, uh, kteří v podstatě vyzývali k tomu, ať to udělají, že to bude super, když tady nebude Facebook, Instagram, tak je vidět krásně, že že Facebook je uh, it's company everybody loves to hate, jak se říká. Ze toho píčka týče válně, uh, Měsí si tam ten multiple. 6, 16, 13 dokonce. konce ten 2023. <sík> no je, to už je normálně value akcie. Jako. Pojďme si schválně udělat takovou, takové matematické cvičení. Jo? Takovou valuaci. Lehkou na Facebooku. si, Facebook dělá nějaký 40 miliard ročně, Představte si, že by Facebook rostl o 5% meziročně dalších 10 let. Jo. Tak 40 krát 1,05 na desátou. Tak za 10 let by, kdyby rostl Facebook pouze o 5% meziročně dalších 10 let. 5%, což je fakt takový poměrně malý tempo růstu tak by měl za 10 let na, na tom net income nějaký 65 miliard, jo. Když to dáme, když to vynásobíme, když to vynásobíme v nějakým multiplem, řekněme těch 15, co mají teď, to earnings 15, tak jsme na nějakých 977 miliardách. A momentálně teda mají market cap nějaký 630, jo. Teď teda si ještě vemte, že takže za 10 za let by měli mít teoreticky market cap nějakých 977 uh, miliard, ale ještě těch 10 let samozřejmě oni budou vydělávat spoustu peněz. Že? Takže uh, v průměru, teda by má 65, teď má 40, tak řekněme, že by v průměru vydělávali nějakých 51, 52 miliard dolarů ročně, krát 10, takže k tomuto market capu si ještě připočtěte nějakých 520 miliard což by byly peníze, které by vydělali na free cash flow prostě a na tom, které by fakt jako reálně, reálně do té firmy přitekly. A představme si, že by s těma penězma nic nedělali a jenom by si je nechali na bilanci, že by nekupovali zpátky akcie, že by nevypláceli žádné dividendy, takže to prostě čistě to připočteme k tomu market capu třeba těch 520 miliard, řekněme, 520. Jo. No. A prostě za těch deset let by to třeba jednorázové vyplatili akcionářům, to je jedno. Takže, takže v podstatě jsme na nějakých 1,5 uh, 1,5 bilionu uh, dolarů Market cap s tím cashem, když to vydělíme, oni mají Market cap momentálně kolik? 630, takže vydělíme to, vyděláme to, vyděláme to 6,3. A ne, teď jsem to dal takže to bylo kolik? 1500, to bylo děleno 6,3. Takže to je nějakých 140% nárůst za 10 let, pokud by opravdu rostly pouze o 5%. Jaký to, je, jaký to je, APY. A v když dáme APY kalkulátor. Tak v tady mi jste ročně, jak to tady funguje. OK. My si tady dáme roční periodu. 10 let tady dáme. To. Ok, to začíná na 630 a končí na 1500. No tak se bavíme o ročním ročním výnosu nějakých 9%. Jo, pokud by na té investici, kterou bychom do nich teďka dali. Což je moc pěkný, to že je v podstatě takový hezký průměr na S&P 500. A to pouze za předpokladu, fakt jako tom docela nízkém předpokladu 5% růstu. sváně pokud by Facebook rostl o 10% meziročně na, na, na tom bottom line, což jako taky není úplně nepředstavitelné, že firma, která jako takhle roste, do minulosti rostla, že by do další 10% meziročně, tak sválně jo. To bylo 40 x 1,1 na desátou. Tak už, 30 x 1,1 Desátou. to by dělali za těch 10 let 100 miliard. Dajme dáme, tomu, tomu zase 15 multiple 15, to už je 1,5 miliardy, teda 1,5 bilionů market cap. A připočtěme k tomu teda ještě ten cash, který by byl kolik, 40, to by v průměru dělali 70 miliard asi, takže plus 700 miliard za těch 10 let, řekněme. Jo, tohle je všechno strašně hrubý odhad, jo. To je, jako, to je úplně jedno, že byste nevím, kolik porostou, takže to můžeme takhle hádat. Jako. Takže plus ještě 700. Takže to je nějaký 2,25 milionů za 10 let market cap plus ten cash. Děleno těma 6,3. To je růst o 258 kolik to bylo? To bylo 2250, takže to bylo. A přitom 10% růstu, pokud by rostly 10 let o 10%, tak jsou na AP, APY nějakých 13,5%. Takže v podstatě za předpokladu, že Facebook poroste o nějakých 5 až 10% do nadcházejících deseti let na tom bottom line, za předpokladu samozřejmě, že tady je spousta předpokladu, jo, že za těch 10 let ten multiple bude 15, price earnings, jo, za předpokladu, že Facebook nezničí TikTok nebo další firmy, prostě, jo, že bude stále existovat a prostě poroste, tak ten teoretický výnos té investice je něco mezi, roční výnos, něco mezi 10 až třeba 14 procenty. Což vůbec nezničí, nebo 9 až 14 procenty, Což vůbec nezní špatně, no. Protože 5 až 10% růst na Facebooku je něco, co si rozhodně dokáže představit do nadcházejících deseti let. Nadcházející let. Ono je potřeba si uvědomit taky to, že no ten Facebook samozřejmě rostl o 30% v posledních letech, 20-30%. A je taky potřeba si uvědomit, že to zpomalení, které nastane v roce 2020, je dáno tím, že oni ztratili zhruba 10 miliard dolarů na tom updateu Apple. Ale to je jednorázová věc. No, to vlastně odečtou a potom už od té báze zase porostou. Takže v momentě, kdy se to, ten update Apple přestane počítat do toho 12 měsíčního cyklu, tak, tak to zpomalení v podstatě bude pryč. A tady už vidíme nějakou akceleraci na 16 jo, to, to očekávání na tom roce 2023. Takže já nevím, jako mě to přijde levné, já jsem už prostě. Já už jsem taky neodolal, tak jsem si trošku přikoupil z těch 4% z portfolia jsem to hodil se na pět. A jo. jak říkám, Facebook je, je firma, kterou všichni rádi nenávidí. Jsou tam určitá rizika, nec diskuze, politická. Přestože spousta firm sbírá data, tak Facebook, za Facebooku to nejvíce lidi vyčítají. Takže tam nějaká rizika jsou, ale, ale, říkám, pokud porostou, tak ta balance vypadá moc pěkně. No. OK, jdeme dál. Tak, zdravím Jardo, mohl byste trochu pohovořit o vašem postoji k politickému riziku při odnocení firem. Řešil jste to několikrát v souvislosti s Čínou a její babou. Rusko jste taky párkrát zmínil, taky, ale jen opak okrajově. Snažím se najít balans, kdy je politické riziko vyvážen dostatečně nízkou cenou. Je to přirozeně jako u každého rizika relativní, nicméně v případě velký států jako Čína a Rusko mi přijde, že trh politickému riziku dává větší váhu, než si zaslouží. Když se například podíváme na ukrajinskou krizi v roce 2014 a následně na události na Krymu, které přetrvávají, které přetrvávají dopad na ruské firmy působící třeba na Ukrajině, byl výrazný. Nicméně přesto, že krize neskončila, firmy se vrátily k původním valuacím a následně výrazně vyrostly. <coughs> Pragmaticky řešeno, trh se zajímal o zisky a ne o humanitární dopady a morální stránku věci. Dobrým příkladem jsou například Sberbanka a Gazprom, pro českého investora asi nejoblíbnější ruské akcie, vys obrázek níže. reakcí. Svůj názor na politické riziko tedy můžete popsat přes Sberbanku, kdy, kdyby vám to nevadilo, párkrát na ní byly dotazy, ale zatím to nezazněly klíčová fakta. Krom toho, že tvoří cirka 5% Vltava fondu, je to jedna z nej, nejméně zadlužených a díky relativně vysoké inflaci v Rusku i jedna z, z nejvídělečnějších bank v Evropě. Co, al, co je ale méně známo, je, že tato banka, pravděpodobně inspirována západními modely, kompletně transformuje svoji působnost, pravděpodobně si uvědomuje, že s příchodem blockchainu a CBDC klasického bankovnictví bude strádat už asi dekádu využívá monopolu a silné uživatelské základny a vytváří si ekosystém podobný například Amazonu. Když pominu Sber Prime, které funguje stejně jako podobná služba Amazonu a dramaticky navyšuje uživatelskou základnu. Má banka v ekosystému Sber Zvuk místo Spotify, Oko místo Netflixu, City Mobile místo Uberu a Sber Cloud místo AVSK až po ruský rohlík a dáme jídlo v podobě food delivery v Moskvě. Wow, to jsem nevěděl vůbec. Zajímavé. Zároveň Sberbank stále působí jako banka zajišťující půjčky na emerging, market, na emerging marketu, kde je nesplacené procento půjček kolem 4% a díky vlastnictví, vlastnickým strukturám má podporu státu například při vysokých transačních poplatcích Management je progresivní, kopírují funkční schémata ze západu, který je v Rusku není schopen implementovat a vyplácí dividendu 7%. <coughs> Já se zvyšuje. To je bohužel nařízení ruského státu. Na druhou stranu je to pro firmu akceptovatelná daň. No vlastně, no, tak to je prostě klasika v Rusku, že jo? Tam ty firmy musí platit. Vím, že těch red flagů je tam hodně, ale všechny jsou Spojený s politickým rizikem, na které se v tomto dotazu ptám. Tato firma se prodává s 4,7 není ten margin od safety až už atraktivní. Vím, že už jste se na ně díval, jak jste byl, tak jestli byste mohl třeba konkrétně tuto společnost ale politické riziko celkově rozebrat více. Určitě by to rozšířilo obzory sledovatelské sladovat, komunitě PS. YouTube mi zmazal dotazy, ale když se dotaz dá emotikon YouTube složený z těchto znaků, eh, už mi to nemaže. Jo, to už tam někdo dopsal, že se tam dá ten emotikon, že to nemaže dotazy. Zkoušejte to teda. A takhle ten dotaz na YouTube byl ale moc dlouhý. Děkuji za vaši práci, pro veřejnost České republiky. Skvělý dotaz, Honzo, děkuji. Dneska to je fakt super. Jeden dotaz skvělý za druhým. <coughs> z toho mám radost. Honzo, já jako z Berbanku znám, ale já jsem se na ní přiznal, se nikdy úplně hlouběji nedíval. Já se tak jako intuitivně Rusku vyhýbám. Ale tohle jsem třeba vůbec nevěděl, to, co píšete, že, že dělají, takže to zní zajímavě. A já jsem říkal v minulosti, já si myslím, že Sberbanka je levná. Já si myslím, že je to potenciálně i docela dobrá investice. Jenom bych do ní nedával nějakou velkou část svého portfolia, to jsem, to jsem prostě já, jo. Já si myslím, že to politické riziko je, tam je započteno docela štědře a ten risk je tam zajímavý. Že za mě investice zajímavá je, jo, jenom tam nemám pozici, taky nemusí být ve všem, jo? A prostě vlastně úplně se na to nedívám, ale mám, já mám takové, takovou část portfolia, takovou jako malou, spekulativní, a kde by se klidně dalo zařadit, jo? Takže já v podstatě si o nich taky myslím, že že ta, že ta cena je atraktivní a že ta investice je zajímavá, jo. Myslím si, a nedivím se vůbec lidem, kteří to zkoušejí, pokud to politické riziko akceptují. Jak měřím, akceptovat, jak, jak měřím politické riziko? No nijak, to se ani měřit nedá. Jo. Prostě to je, to je, těžké a víceméně je to jenom o tom, že ta pozice by podle mého názoru měla být tak vysoká, aby vás nějak jako zásadně neohrozilo to, pokud to politické riziko bude naplněno. Jo? Pokud přijde nějaké brutální sankce, které by ten subjekt mohli jako výrazným způsobem poškodit. Jo. Pokud jste v tom naložený takhle, jo, že to není moc velká pozice, tak proč ne? Já tam nevidím problém. Jo. A když se ani podíváme, já si taky myslím, jo, vím o tom prd, ale taky si myslím, že, že tam ta válka, vlastně, že, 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 že k tomu nedojde, k nějakým, jako, nějakému konfliktu a k nějaké střeválce. Vlastně no. Protože je v tom spoustu peněz, taky, že Rusko ty peníze taky asi úplně jako, chce, ale zkouší to. No, tak jsou nějak domluvení s Čínou, ta spolupráce je tam jasně vidět a, a rozpínají se a zkouší, kam až jako, můžou zajít. No. Číně to prošlo strašně moc v těch minulých letech a Rusko se taky dostavuje trošku teďka. No. Když se podíváme na. Vlastně ten, ta valuace vypadá atraktivně, na, úplně bez diskuze, to je, to je, to je 70, 80 miliard a 14-15 miliard dělají, dělají na, na, na tom bottom line, to je krásné, jo, mají monopolní postavení vlastně v Rusku do toho, jak když píšete všechny ty technologické platformy, teda to zní zajímavé, na to se, na to se možná podívám, jak, jak, jak se to vyvíjí, jaký na to mají, jako je to tady nějak vidět. tak banky business je 79%, payment business je 12%, takže ty ostatní věci asi budou velmi malé v tom jejich podání. Oni je non-financial nevím, v čem je to zahrnuté, v jakém segmentu, ale diskinčuje určitě ne a wealth management asi taky ne. Takže možná v tom non-financial business. A ale to se zdá, že to, je, že to není nějaká úplně core věc pro ně. Tak tyhle ty věci, které jste psal. Kde, kde, jste to psal s tím Amazonem a tak dále? Když půjdu do Sber Prime. Zbere zvuk, oko, ok. No, zatím to asi úplně v těch číslech vidět nejde, ale ale říkám, zas, zas, až tak moc o tom nevím, takže do toho nechci úplně kecat. Other, tady má něco, other, no. Non-financial businesses. Takže jo, já... Zní to lákavě, no, Sberbanka, musím říct. Zní to lákavě a bude to znít asi mnohem ještě lákavěji, pokud ta akce zůstane nízko, Zatím zatímco ten ostatní zbytek trhu, který teďka hodně spadnul. A to je taky důvod, proč já se prostě zaměřoval na ten zbytek, protože mi popadaly ty růstovky, které jsem chtěl kupovat. Ale pokud by ten zbytek trhu rostl a ta sberbanka bude stále dna, tak o to lákavější to ještě bude vypadat do těch dalších týdnů, řekněme. Takže jo, já, já vůbec nic proti sberbance nemám na těle těch cenách. k tomu ještě, jo, jak, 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 to řeším to politické riziko, tak fakt je, je to, o tom prostě, je to o tom pocitu, jestli ten risk reward je dostatečný. Jo. A u té, u té se mi zdá, že dostatečně je. tady se vás další úplně skvělý dotaz, já nevím fakt, co, co vás to napadlo, ale dneska mě zásobujete úplně nádherně. Tady je od Daniela. Ahoj, Jarda, prosím, vraťte panu jeho kartu, nebo si pro vás to jde. Eh, tak Bark to byl v dotazech několikrát zmíněn, eh, já jsem se na něj zaměřil a chtěl eh, bych dát vám Michalu Havelkovi a publiku mojí volovaci. Eh, prošel jsem si jako Michal, který vám poslal od Barku poprvé jejich produkty, eh, videa a očuchal jsem si je. Souhlasím s Michalem, že marketing je jejich eh, eh, a podle mě jediná cesta, jak být úspěšný s psím podnikem oproti ostatním psím podnikům. A tak jsem se na jejich mar marketing zaměřil a porovnal s Chewy. Doplním Michala, co jsem se dozvěděl. Všechny digitální platformy u Barku jsou usladěny. Web, sociální sítě oproti proti kde jsem viděl, že sociální sítě slouží jako distribuce jednoho obsahu. Každá služba, pardon. Každá služba Barkbox, Bark a tak dále má svůj profil na IG a na Facebooku. Web na každou platformu využívají hezky, na co byla platforma stvořena u Bark Brights. Společnost na Facebooku publikuje články, obsah, buď roz, nějaký rozhovor s veterinářem nebo příběhy psů, co mu bylo, co mu pomohlo a tak dále. Na druhé straně u Barboxu je Instagramový obsah tvořen zákazníky, takže každé příspěvky jsou pestré, 100 lidí, 100 chutí. A souhlasím, že ty sociální sítě mají fakt skvěle zmáknuté. Čovi obsluhuje i kočky, jejich brand je pro domácí mazlíčky, Bark je psí značka. Oproti Chewy marketing dělají skvěle a jejich všechny služby jsou propojené pod jedním brandem Bark a to je hlavní. Zážitky z účetnictví. V Q2 roku 2021 byly v zisku kvůli sloučení spaku u Barku do jedné entity a tedy, tedy, proběhly účetní praktiky ve změnách vlastního kapitálu, změně reálné hodnoty u Varantu, protože se konsolidovalo několik tříd preferenčních akcí do nově vydaných akcí a do konvertibilního dluhu a do konvertibilního dluhu. Zanikly preferenční akcie. V účetnictví vedou dluh v hodnotě 71 milionů dolarů s úrokou 5%. Ve skutečnosti pro nás investory je reálný finanční dluh 45 milionů. Zbývající hodnotu tvoří možnost si změnit dluh za akcie firmy. Tedy firma má menší dluh, než vede v účetních knihách. A jasně. A vnitřní hodnota, je na palici, jak vykazují hrubou marži, ale dá se dopočítat do opravdové hrubé marže. Očekávám 16 gross margin v roce 2022. Jo, OK, no ta hruba marže u nich je fakt jako zvláštní, to, je, to s tím souhlasím. Marketing se, marketing se projeví ve větších maržích. Oceňují Bark jako firmu, která s tím růstem bude naplňovat svůj tržní potenciál. Tržby v terminální hodnotě 10 miliard při. Uh, tam 300 miliard tvoří v konečné hodnotě 3,5 podílu na trhu. 32% hrubá marže, ČUI aktuálně má 28, s tržbami 10 miliard. A vnitřní hodnota je 26,27 uh, 26, dolarů za akci, tržní kapitalizace 4,5 miliardy, uh, včetně zapoštění nevypořádaných obcí. Uh, takže to je vnitřní a relativní hodnota. Který tady má? Já to nebudu ani celé číst, tady je spousta jako údajů, ale já vám to takhle pomaličku jako jenom projedu, abyste to třeba mohli pročíst vy, protože Daniel tady moc pěkně jako ukazuje takový svůj model nacenění firmy relativně k ostatním firmám, jako je právě Chewy a ještě tady má Petko. Takže já se na to podívejte, on to srovnává podle aktivních uživatelů, nových uživatelů a růst aktivních uživatelů. Tady jsou teda ty tabulky, ve kterých si to srovnal, dal si to k sobě a vyšlo mu, že barky v podstatě uh, v podstatě jako výrazně podhodnocený ve všech třech těch uh, uh, segmentech ať už teda to, to nový, nový uživatelé, růst uživatelů nebo uh, nebo co to bylo ještě ty aktivní uživatelé a pak tady má ještě další hodnocení uh, moc pěkně jste to udělal, Danie. já jsem se na to včera díval Líbí se mi toto srovnání s těmi ostatními společnostmi. Já si taky myslím, že jsou uh, relativně levní, pokud teda dál porostou, ale nakonec jsem se rozhodl, že do nich investovat nebudu, uh, protože je to prostě takový, takový blbý biznis tady tohle, no. jako fakt super nízké marže, jo, ta hrubá marže, který jste došel, těch 16%, no, se vlastně není žádná sláva, a samozřejmě uh, je to život a schopný biznis, určitě, ale je tam hodně konkurence. Jsou trošku nižší, což je fajn, ale pro mě to není dostatečně silná výhoda k tomu, abych do nich investoval. Ten biznis je těžký, i když to dělají dobře. A co mě ještě teda odrazuje trošku, musím, když se na to ptáte, jestli uměli něco nového, tak asi jste zachytil, že teď nedávno vyměnili CEO. Tam nějak v roce 2020 přišel chlápek z Amazonu, který to měl všechno nějak jako zaměřit se na data, no a teď ho vyhodili, zdá se, a je tam znova ten zakladatel, což je, což je divné. Jo. Vlastně je to taková rošáda. To se mi moc jako nezamlouvá, že těch věcí, které mě odrazují, tam je trošku více a proto se nakonec rozložil, to nepůjdu, ale, ale mám to na watchlistu, sleduju to. Tak pro zajímavost. Takže opět skvělý dotaz, jo? takže fakt dneska, dneska paráda, jo? jak tady od Michala, teda od, od, kdo to byl, Michal to byl, ne tady Lukáš, tak ta zberbanka, tak Daniel, pecka. Uh, tak jo, tak jsme to nějak zvládli spolu, doufám, že se vás nenakazil všechny uh, <laughs> a uslyšíme se zase zítra, mějte se krásně a naslyšenou.